Park Jiřího Koláře v Praze 10 hostí novou expozici věnovanou Jaroslavu Haškovi. Výstava je součástí roku Jaroslava Haška a návštěvníkům přibližuje nejen jeho literární tvorbu, ale i osobní život a dobu, ve které žil. To, co výstava přiblíží, tak je jeho život, aspoň ty nejdůležitější okamžiky, jeho narození, jeho přiblížení jeho rodiny. Zároveň taky to, jakým způsobem tady fungoval po vystudování, po škole, to Haškovo bohemské období. Přiblíží to zároveň jeho působnost v armádě, úplně přesněji armádách. Jaroslav Hašek je s Prahou 10 spojen díky tehdejšímu bydlišti. Se svojí ženou Jarmilou žil v dnešní Moskevské ulici a narodil se mu tady jeho jediný syn Richard. Hašek byl čím dál víc připomínaný vlastně v duchu tehdejší ideologie a to je druhá polovina té výstavy, která přiblíží i takzvanou Haškovu Lipnici, festival humoru a satiry, který vzniknul právě na Lipnici, kde Hašek strávil poslední období svého života, dopsal tam Švejka, nebo to, co aspoň stihl do své smrti. Výstava se dotýká také Haškovy válečné zkušenosti, která se výrazně promítla do jeho nejslavnějšího díla. Když byl v legiích, tak napsal Dobrý voják Švejk v zajetí a až teprve, když přišel z války, tak napsal ty osudy dobrýho vojáka Švejka, jo. Takže ono se to tak jako tady trošku zamlžilo, ale neschválně. To prostě tak bohatý, rozvíjející se jako teoreticky a tak dále, že kdyby nepoznal ten svět, tak by to asi nešlo. A jinak Egon Erwin Kiš, jo, taky jeden ze spisovatelů kamarádů Jaroslava Haška, napsal, budete-li číst Švejka, smějte se, ale nezapomeňte přitom myslet. Rok Jaroslava Haška má prostřednictvím výstavy a dalších akcí připomenout význam jeho tvorby i osobnosti, která výrazně ovlivnila českou literaturu i kulturní paměť. Natálie Vašková, televize Praha.